Po dvou měsících vám opět přinášíme novinky z Dolních Dunajovic. Tentokrát jsme se sešli se starostou Josefem Hasníkem, který nás informoval nejen o aktuálních, ale také o plánovaných investicích obce. Naše první kroky mířily do budoucího parku Karla Renera. Ten měl být původně otevřen loni na podzim, ale z důvodu pandemie se oslava nemohla uskutečnit. Park byl v podstatě dlouho tak trošku zanedbaný a některé stromy byly ve velice špatném technickém stavu, protože vlastně hrozilo u některých lip, které tady byly, i jejich zborcení. Takže jsme vlastně provedli kompletní rekonstrukci toho parku. Takže se tady vybudovalo i veřejné osvětlení, nový chodník a teď byla vyseta tráva, takže doufám, že v létě už se zazelená kompletně. V současné chvíli je park hotový, chybí pouze namontovat mobiliář. Také je v něm připraveno speciální místo pro Renerovu růži, která nyní roste v Habsburských zahradách a která se tak zhruba po 20 letech vrátí zpět do Dolních Dunajovic. Celá tahle realizace je za cenu asi 1 200 000 korun. 250 000 by nám měl přispět RWE Gastorič. Část právě na pamětní desku a na přesun té Renerovy růže nám poskytne česko-rakouská společnost z Vídně. Z parku Karla Renera jsme se přesunuli do ulice Nová. Což je ulice, která vznikla v letech 2017-2018, kde jsme tady vytvořili 16 stavebních pozemků a rozprodali jsme je zájemcům. V současné době se tady dokončují chodníky a tím pádem už tady bude ta výstavba jakoby dovršena. Požádali jsme o dotaci v rámci MAS Mikulovsko. Doufám, že na to dostaneme nějaký příspěvek, protože jinak to je poměrně finančně náročné. Rozpočet projektu se pohybuje kolem 3 milionů českých korun. Tady ta lokalita se vlastně připravovala od asi roku 2016 k výstavbě, takže v tomto okamžiku vlastně ty chodníky je vlastně takové završení celého díla, protože v letech 17-18 se tady dělal vodovod, kanalizace a komunikace. E.ON tady prováděl rozvody elektrické energie, takže vlastně veškeré sítě jsou už teď tady v zemi zakopány a taková ta třešnička na dortě jsou právě dokončení chodníku. Zhruba před 5 lety odkoupila obec areál zemědělského družstva. Tady se přímo nacházíme v místě, kde nyní budujeme sběrný dvůr pro obec. Obec získala na vybudování sběrného dvora dotaci ze Státního fondu životního prostředí. Mělo by to být asi 40% celkových nákladů nebo 45%, není to sice úplně moc, ale celkové náklady by měly být asi ke 4 milionům korun, takže prostě milion se jenom tak na chodníku nenajde. V současné době se v podstatě tady odboural takový betonový monument, který tady byl uprostřed tohoto prostoru a v podstatě se připravuje všechno na vybudování té plochy samotné toho sběrného dvora. Všechno ostatní tady budou vlastně montované stavby, to znamená nějaké přístřešky na kontejnery, místo pro zaměstnance, kteří tady ten sběrný dvůr budou obsluhovat. Takže finish by měl být na začátku léta, celkově by to mělo být dokončeno někdy 27. června. Na místě zvaném Vápenka, tedy na konci ulice Kostelní, připravuje obec stavební místa pro výstavbu rodinných domů. Teď jsme ve fázi, kdy je zpracovaná jakási studie, která připravuje tu plochu, ale zároveň vlastně teď připravujeme přeložku vysokého napětí, které přes ty pozemky vede, aby jsme vůbec tu plochu uvolnili na to, aby tady ta výstavba mohla začít probíhat. Už jenom ta přeložka toho vysokého napětí nás bude stát 2,5 milionu korun, takže ještě než to tady bude připraveno na stavbu, tak to bude chvilku trvat a bude to stát něco. A máte nějaký už časový rozvrh tady tohoto projektu? Ta přeložka by mohla být hotová někdy koncem příštího roku, takže my současně už připravujeme projektové dokumentace na zasíťování tady této lokality, takže k prodeji by to mohlo být připravené někdy v druhé polovině roku 2022, možná spíš v roce 2023.
V lokalitě u hřiště chystá obec místo pro možnou výstavbu 14 rodinných domů. Připravujeme tady stavební místa o výměře asi 500 metrů čtverečních. Projektuje se momentálně inženýrské sítě, které by umožnily tady to napojení. Zase to souvisí trošku s rozšířením čistírny odpadních vod. Touto lokalitou bude probíhat napojení obce Bavory na náš systém, takže my jsme využili toho, že se tady část těch sítí, tedy kanalizace, bude budovat, a proto vlastně tady připravujeme napojení i těch nových stavebních míst. Kdyby měly být pozemky připravené ke koupi? Je to naplánováno tak, podle toho, jak se nám podaří zajistit projektové dokumentace, takže projektové dokumentace by měly být nachystané snad do konce letošního roku, takže buď na podzim letošního roku nebo na jaře příštího roku bychom tady těchto 14 stavebních míst mohli nabídnout k prodeji. Největší připravovaný projekt jsme si nechali na závěr reportáže. Jedná se o revitalizaci místní čistírny odpadních vod, která je v provozu od roku 2001. Potřebnou rekonstrukci využijí místní také k tomu, aby se na čističku mohla připojit sousední obec Bavory. O tom se jedná už v tomto okamžiku déle než 4 roky. Připravuje se projektová dokumentace, která provede intenzifikaci naší čistírny odpadních vod a její rozšíření tak, aby pojala jak zvýšené množství odpadu z naší obce, tak umožní i napojení obce Bavory na tuto čistírnu odpadních vod. Vlastně dojde k tomu, že téměř zdvojíme stávající kapacitu, respektive ta technologie se rozšíří tady vedle čistírny odpadních vod a díky tomu, doufám, budeme mít zase na pár let vystaráno. Obec Dolní Dunajovice získala na připravovanou projektovou dokumentaci dotaci ze Státního fondu životního prostředí ve výši 1,6 milionu korun. Ta by měla pokrýt zhruba 90% nákladů na její zpracování. Projektová dokumentace by měla být v letošním roce hotová tak, aby do ledna příštího roku mohl být vybraný případný zhotovitel stavby.